Doufat na self-improvementu je jenom výmluva, pokud děláš tohle. Dneska bych ti totiž ráda odhalila jednu obrovskou chybu, který se dopouští strašně moc lidí, co začínají nofap, zbavují se svojí závislosti na pornografii nebo i masturbaci, a který jsem se dopustila i já, a která mě stála několik měsíců života, kdy jsem se neskutečně ubíjela a neměla jsem dobrý duševní zdraví. Takže jmenuji se Anička, jsem na self-improvementu už přes rok a pomáhám mladým mužům se jejich vlastním seberozvojem, a to konkrétně s jejich závislostma na pornografii nebo masturbaci. Ale ještě než půjdeme dál, chci jenom říct, že pokud se potýkáš tady s tou závislostí, chceš ode mě pomoct, chceš se ohledně něčeho poradit, tak hned teď přidej si mě na Discordu. Tady na obrazovce uvidíš moje uživatelské jméno, tak si mě přidej a já se ti pokusím co nejdřív odpovědět. Takže jak jsem teda vlastně já začínala svůj nofap a jaký chyby jsem se dopustila? No úplně ve zkratce, ta chyba byla být posedlá. Byla jsem strašně posedlá tím nofapem. Začala jsem ho asi před rokem, možná před rokem a čtvrt třeba, fakt už nemám tušení. Bylo to někdy o letních prázdninách, kdy jsem se koukala na Hamzu a snažila jsem se nějakým způsobem obrátit svůj život na ruby, zlepšit ho a začít dělat nějaký dobrý návyky, protože můj život prostě nebyl takovej, jaký jsem chtěla, aby byl. Měla jsem prostě závislost na sociálních sítích, na pornografii. Zároveň jsem neměla kamarády, protože jsem se zrovna rozhádala s jednou spolužačkou, se kterou jsme to táhli asi 2 školní roky, protože jsem prostě neměla odvahu jí říct, že se s ní bavit nechci. A tak nějak celkově jsem se prostě necítila dobře. Nevěděla jsem, co chci v životě dělat, neměla jsem nějaký jasný směr. Cítila jsem se tak nějak ztracena. Nelíbilo se mi, jak jsem strašně hubená na kost. Byla jsem z toho celkově nešťastná, tak jsem si řekla a dost, prostě kurva a dost a něco změním. A tak to začalo. Můj self-improvement začal. Začala jsem brzo vstávat, budovat si disciplínu, poslouchala jsem různý podcasty, ještě v té době ten Andrew Tate, tak všechny ty reels jsem projížděla, motivační videa. Je to takový úsměvný, když se na to koukám zpátky, ale dopustila jsem se jedné velké chyby, kterou bych nejradši změnila. Protože jak jsem se tak nějak koukala na všechny ty videa, self-improvement videa a to především ty Hamzové videa, tak já jsem si začala uvědomovat, že ten nofap asi není tak špatný nápad, že to, co mám, by fakt mohla být závislost, že já si vlastně nepřipadám jako, že mám kompletní kontrolu. A tak by to asi fakt mohlo být problém. A tak jsem se rozhodla, že s tím něco udělám, obzvlášť, když o tom mluvil Hamza ve svých nofap videích a říkal, že je prostě nepřípustný, abych byla na self-improvementu a koukala se na pornografii, že je to prostě zvrácený odporný návyk, který mění to, jak na lidi pohlížím, že musím prostě přestat, tak mě najednou začínalo docházet, že ten nofap asi fakt není tak špatný nápad. No a tak jsem se rozjela, pokoušela jsem se o nofap a stal se ze mě totální nofap fanatik. Fakt bez přehánění, já jsem počítala ty streaks, řešila jsem ty relapsy, řešila jsem ty benefity, koukala jsem se na různý ty videa, kde jsou ty skeny toho mozku, kde říkají, tohle se děje 10. den, tohle 20., tohle 30. Všichni ty nofap youtubeři, fakt jsem to strašně hrotila a několik měsíců se mi nedařilo přehoupnout se přes 14 dnů. Prostě 2 týdny to bylo moje maximum. Víc to nešlo, ale já jsem pořád nebyla spokojená. Jednou se mi nějakým zázrakem povedlo dostat se na nějakých 20 dnů a pak už nikdy potom. A byla jsem z toho strašně nešťastná, furt jsem to hrotila, proč se mi nejde dostat přes ty 2 týdny a tak podobně. A když jsem se tady té závislosti konečně zbavila, tak se na to koukám takhle zpátky a říkám si, jak jsem vlastně byla naivní a jak jsem tím byla posedla. Je to prostě směšný, protože Hamza před nějakou dobou natočil video, kde říkal, myslím, že se to jmenovalo nějak nebuď self-improvement autista nebo něco. A co tady tím pojmem on myslí, tak je, ty self-improvement autisti jsou prostě lidi, kteří nechodí ven s kamarádama, protože by si rozhodili spánkový režim. Nebo nemůžou prostě jet s rodičema třeba do kina, protože by si nemohli nandat ty oranžový brýle na blokaci modrého světla a pak by prostě nemohli spát. Nebo nejedou na dovolenou, aby mohli cvičit. Nebo jsou zavřený v pokoji a snaží se pracovat na něčem. A vůbec ani nevycházejí ven, nechodí do přírody, mnohdy obětovávají své zdraví. Prostě jsou to lidi, kteří to ženou do extrému. A já jsem se v tom tak strašně viděla. Až jsem se začala sama sobě smát, tak jsem byla hloupá. Nevím, kdy jsem to video viděla.
Každopádně byla jsem tou dobou už na NoFapu kompletně, abstinovala jsem. Už tomu byla nějaká doba a došlo mi, jak strašně hloupá jsem tehdy byla. Takže co za poučení tady z toho příběhu plyne je, že na začátku musíš mít fakt dobrý důvod, proč chceš dělat NoFap. Nedělej to kvůli validaci od Hamzy, nedělej to kvůli validaci ode mě, nedělej to kvůli validaci od holek nebo od kamarádů, protože tyhle ty věci jsou strašně povrchní a nebude to dost dobrý důvod, aby si pokračoval. Prostě nevydržíš u toho. Já jsem se takhle snad 6 měsíců pokoušela o NoFap, možná ještě díl. Upřímně nemám tušení. Bylo to strašně dlouho a divila jsem se, že to furt nefunguje. Ale já jsem to nedělala vlastně pro sebe. Já jsem v tom neviděla ty benefity v té abstinenci. Já jsem se k tomu jenom nutila. Já jsem se cítila nucená přestat a to je strašně častá chyba u jakýkoliv závislosti, že ty závisláci se cítí nucený přestat a pak není divu, že pořád relapsují, že do toho pořád padají zpátky, protože oni sami nechtějí. Oni jsou jenom nucený jejich rodinama nebo nějakýma lidma na internetu, aby to prostě dělali, aby přešli na kompletní abstinenci, aby se vlastně ani nezamysleli nad tím, jaký by to bylo to třeba omezit nebo vyřadit určitou složku z tady té činnosti. Takže já jsem se vlastně té závislosti zbavila tak, že jsem musela k tomu dojít sama. Že já sama vlastně chci abstinovat. Bylo to o tom, že jsem prostě analyzovala své relapsy. Musela jsem zjistit, proč jsem relapsnula, že to nebylo kvůli slabý vůli nebo kvůli spouštěčům, ale že to bylo kvůli tomu, že mi připadalo, že mi to uleví třeba od stresu nebo od nudy, nebo třeba už jsem necítila žádnou stimulaci z Instagramu, tak jsem tam šla. Říkala jsem si, že budu mít víc stimulace. Prostě musíš najít ty důvody. A ty dost často bývají docela individuální. Ale musíš je najít. Bez toho se prostě nehneš. Bez toho to nejde. A jakmile máš ten seznam těch důvodů, musíš je vyvrátit. Tvůj mozek musí pochopit, že tahle ta činnost ti nedává vůbec nic. Že v tom není vůbec žádný smysl a že jsou tu jenom ty negativa. Protože co jsem taky dělala? Já jsem se snažila myslet jenom na ty negativa, že si poškozuju mozek. Všechny tyhle ty věci, vyhledávala jsem si i ty videa, kde prostě mluví o tom, jak ty závislosti poškozují mozek, jak ta pornografie ovlivňuje mozek. A snažila jsem se sama sebe takhle vystresovat, jenomže to prostě nefunguje. Ten strach tě nedonutí přestat. Na pár dnů to možná bude fungovat, ale dlouhodobě jsou tvoje činy motivovaný pozitivama a tohle je strašně důležitý pochopit. Ty musíš vidět jakoukoliv možnost, kterou si vybereš, ať už je to ta kompletní abstinence, nebo zbavit se jenom pornografie. Ty to musíš vidět jako tu nejlepší možnost, jinak u toho nevydržíš. Jinak to prostě bude vyžadovat silnou vůli a silná vůle dojde a ty seš zase zpátky tam, kde jsi začal. Ten způsob, jakým já abstinuju bez jakýchkoliv problémů, prostě s naprostou lehkostí přes 6 měsíců, tak je proto, že tohle je pro mě automatický. Tohle je pro mě ta nejlepší možnost a nevyžaduje to žádnou disciplínu. Tohle prostě dělám automaticky. Takže fakt, udělej si ten seznam, projdi si ho a ideálně použij nějaký příklady ze svého života, který dokazují, že to nedává smysl. Že jsi ještě víc ve stresu, že vlastně necítíš žádnou stimulaci, že třeba scrolluješ na Instagramu, necítíš stimulaci, tak když vyhledávat pornografii a masturbovat a pak se vlastně cítíš ještě víc znuzený, ještě víc demotivovaný, nesoustředíš se a nejsi produktivní. Takže je to fakt celý o tom, že tvůj mozek musí pochopit, že to nemá žádný důvod, proč pokračovat. Jsou to všechno jenom iluze, které si ty předkládáš jako opravdový důvody. A jakmile tohoto pochopíš, přestat bude jednoduchý. A pak musíš zvážit ty možnosti před sebou, jak vlastně chceš pokračovat. Jestli se chceš zbavit té pornografie nebo obojího, jestli chceš pokračovat s obojím, ale jenom občas. Tohle je fakt čistě na tobě. Já ti nemůžu říkat, co máš nebo nemáš dělat, protože když ti to řeknu, tak u toho nevydržíš u té abstinence nebo u toho omezení. Prostě budeš mnou zmanipulovaný, takže to dělat nebudu. A místo toho, tak si napiš ty benefity každý té možnosti. Udělej si seznam benefitů, pozitiv té dané možnosti a nepiš tam ty negativa. Nepřemýšlej nad těma negativama, protože tě to akorát zmate. A udělá to ten rozhodovací proces komplikovanější. A pak se rozhodni. Já jsem se třeba jako první rozhodla pokračovat bez pornografie, jenom občas masturbací. Docela se stydím to přiznat, ale fakt to pro mě nebyla hned ta abstinence. Ale jako první jsem si musela zažít, že i bez té pornografie tak nejsem šťastná.
Já jsem třeba jednou relapsnula a nedá se to jako považovat za ten relaps, když jsem s tím byla vlastně smířena a dobrovolně jsem to udělala. Ale stejně mi potom došlo, že takhle vlastně nejsem spokojená. Že já chci kompletně abstinovat, že tohle prostě není v souladu s mýma hodnotama a cílema, že já chci za každou cenu abstinovat a mít ten lepší self-image. A tak jsem začala abstinovat. Každopádně určitě to nebylo o tom, že bych prostě začala abstinovat a nerelapsnula jsem ani jednou. Byly tam prostě nějaký zakopnutí po cestě, stalo se pár chyb, ale pokaždé jsem se z toho poučila, z toho relapsu a prostě jsem šla dál. A najednou jsem si to ani neuvědomila a najednou je tomu půl roku, co abstinuju, bez jakýkoliv snahy, prostě to dělám automaticky a ani nemyslím na nějakou streak, ani nemyslím na nějaký relapsy, prostě nemyslím na nofap. Pro mě tady ten koncept už skoro ani neexistuje. Já nad tím vůbec nepřemýšlím. A to je právě ten zlatý bod toho nofapu. Kdy se ti daří, kdy si ten život užíváš na maximum, kdy prostě nemáš plnou hlavu těch streaks, relapsů, spouštičů a tady těch kravin, co ti ty nofap youtubeři předkládají. Fakt je to, být posedlej nofapem je obrovská chyba, protože si vůbec nepomáháš. Můžeš si myslet, že čím více myšlenek věnuješ tomu nofapu, tím líp se ti bude dařit, ale fakt to není pravda. Tohle je zrovna taková oblast, kde čím víc na to myslíš, tak tím horší to vlastně je. Nemůžeš být tak strašně obsesivní, protože si vlastně nedovoluješ zlepšit si ten self-image. Není tam ten prostor, aby se tvoje psychika změnila. Takže ze začátku měj dobrý důvod pro nofap. Dělej to pro sebe, nedělej to kvůli validaci od ostatních. Ber ten nofap jako letenku, ne destinaci. Tohle je strašně důležitý, protože ty autisti, ty self-improvement autisti, jak Hamza říká, tak oni to považují za destinaci. Oni se chtějí dostat na těch 30 dnů nofapu. Oni se chtějí dostat na těch 100 dnů nofapu, ale co potom? I kdyby se tam nějakým zázrakem doškrábali, tak co se stane potom? No nic. Buď to se vrátí zpátky a budou pokračovat tady s tou závislostí, anebo budou pokračovat dál s tím nofapem. Já teda osobně vůbec nechápu, proč se ty streaks zadávají, protože je to akorát takový, prostě není to ani tak motivující, je to prostě jenom číslo, který vyjadřuje, kolik dnů se sám sebe nedotýkal a nekoukal na pornografii. Nevím, jestli je to něco, čím by ses chtěl chlubit, upřímně. Je to spíš divný, pokud víš přesně, kolikátým dnu seš, takže spíš si myslím, že je lepší z toho udělat tu letenku. Čeho ty chceš dosáhnout? Co je tvoje destinace? Co je ten cíl? Co pro tebe ten nofap znamená? Proč ten nofap chceš dělat? To je ta destinace. A ta letenka je ten nofap, který tě tam dostane. Takhle to vnímám i já. Já beru nofap jako letenku do té mý vysněné destinace, kdy na sebe pohlížím jako na někoho, kdo má pro sebe respekt. Mám se ráda. Líbí se mi moje tělo, neporovnávám se prostě s pornografií. Tohle je pro mě ta destinace. Nemám pocit viny. Taky obrovský plus. Cítím se víc motivovaná. Líp se soustředím. Tohle je ta destinace, proč to dělám. Já to nedělám kvůli té destinaci, že budu mít streak jeden rok v kuse. To určitě není můj cíl. Ono totiž tady u těch autistů, co furt řeší ty streaks, tak fakt tam není vůbec prostor, aby se vytvořila ta nová osobnost. Třeba já, když jsem byla posedlá tím nofapem minulý rok, tak za ty 2 týdny já bych klidně byla schopná vytvořit si novou osobnost a vnímat se jinak, být na sebe pyšná. Ale ne, já jsem prostě furt hrotila, že to musí být měsíc, nebo že jinak jsem prostě hrozný člověk, jsem loser, nic nevydržím. Já jsem si vůbec nenechala prostor vytvořit si tuhle tu novou osobnost, tenhle ten novej self-image. A tady ty self-improvement autisti tak jsou kvůli tomu strašně špatný v komunikaci, nebo i s holkama, protože nemyslí na nic jiného, než jenom na to, aby jejich rutina byla perfektní, aby měli perfektní nofap streak, aby každý den chodili cvičit, aby šli spát na minutu přesně. Oni si vůbec nenechávají nějakou volnou kapacitu se rozvíjet v takových těch lidských prostě vlastnostech, nebo jak to říct. Ty komunikaci třeba. Prostě ty self-improvement autisti jsou celý den zavřený doma, protože to nazývají monk modem, že se soustředějí, že holky nepotřebujou, že se budou soustředit na sebe. Je to trapný. Je to trapný a mám chuť se sama sobě vysmát, když se na to takhle kouknu zpátky. Ale samozřejmě tím, že ti tady říkám, že by si neměl tak strašně hrotit ten nofap, být tak strašně obsesivní, být tím self-improvement autistou, tak tím samozřejmě neříkám, že máš teďka chodit a pospávat všude okolo se všema, nechodit cvičit, nepracovat vůbec na svých cílech.
To ti neříkám, to není pointa tady tohohle videa. Já ti jenom říkám, že nesmíš být posedlý, protože ti to ukradne měsíce, ne ale roky života a vlastně si to ani neužiješ. Ještě na závěr bych ti možná řekla takový varování, že to bude proces. Popsala jsem tu, jak to asi bude probíhat, jak jsem se toho zbavovala já, ale fakt je to proces. Nebude to během jednoho dne hotový. Nemůžeš prostě očekávat, že z tebe bude jiný člověk přes noc, jakmile prostě začneš NoFap. Je to proces, který může trvat různě dlouho u různých lidí, je to dost individuální. U mě to trvalo asi 2 až 3 týdny, než jsem se začala cítit jako jiný člověk, jako lepší člověk. A asi měsíc to trvalo, než se můj mozek kompletně zahojil z toho. To je takový obecný jako čas, jak dlouho to asi trvá zahojit se z té závislosti na pornografii i masturbaci. Asi ten měsíc, ale hraje tam roli strašně moc věcí. Je tam spoustu faktorů, třeba jak dlouho si byl závislej, na co se skoukal, jak často se skoukal, jak dlouho se skoukal. Hraje tam roli fakt spoustu věcí, takže je to individuální, ale taková dobrá orientační doba, kdy jsi kompletně uzdravený, je asi ten měsíc, možná měsíc a týden, záleží. Ale taková ta doba, kdy se můžeš cítit jako jiný člověk, můžeš se cítit naprosto úžasně, tak to je kdykoliv. Ty nemusíš čekat ten měsíc, aby se mohl cítit dobře ohledně sebe. Ty se můžeš cítit skvěle už druhý den na NoFapu. Je to čistě o tom, jestli si ty dovolíš se takhle cítit, protože máš všechno, co potřebuješ. Všechny ty pomůcky k tomu NoFapu máš v sobě. Nepotřebuješ silnou vůli. Teďka prostě stačí jenom vydržet u toho, co ti připadá jako ta nejlepší možnost a je to jednoduchý. Ty prostě jenom musíš vidět tu abstinenci jako tu nejlepší možnost, pokud chceš kompletně abstinovat a bude to automaticky, nebudeš to tak hrotit a budeš se cítit naprosto skvěle, protože tě do toho nebude nikdo nutit, nebudeš se cítit prostě zahnaný do kouta, aby si musel abstinovat. Takže fakt nemusíš čekat měsíc, než se budeš cítit dobře. Pokud ale z nějakého důvodu potřebuješ tady s tím pomoct, poradit, chceš se mě něco zeptat, chceš prostě, abych ti poradila, přidej si mě na Discordu. Tady na obrazovce uvidíš moje uživatelské jméno, tak si mě přidej a já ti co nejdřív odpovím. A ještě na závěr, tak bych ráda řekla, že v životě existují 2 bolesti. Buď to bolest disciplíny, nebo bolest výčitek. A volba je jenom na tobě. A až se budeš rozhodovat, tak si vybav, za co bys byl na konci života radši.